Tak, Peťa v Brně konečně. Tak, sobota ráno, vyjíždíme. Tak, zámek Vazdice se opravuje. Tady hned je náš hotel Salety.
podstatě ti orly, oni bez toho žrádla vydrží velice dlouho, několik dní, když máte plně na žádné orla, vydrží nejprve třeba týden. To je kumoře. To jsem chtěla říct, když jsme byli v Rakousku. Téměř. Jako to zrychlilo. Tak co, jak jít tady do kopce? Jsme teda v Mikulově. Ano. Takže zámek Mikulov. Pohladíš se je? Proč? Ani nesmrdě. To oceňu. Tak, přestávka na víno. Dáváme si palávu, zkušeně.
všichni jsou tady na kole a pijou. Ne, nepijou. A nejsou tady na kole. Nejsou vidět ani stromy tam na stromu. A jdeme do toho. Tak snad tam nebudou kroupit. Máme na hoře, máme na střeše kola.